Můžete, jo? Nahrávka. Takže Krajský soud v Ostravě 77 T 13/2012. Trestní věc Robert Peša, výslech na základě žádosti odsouzeného ze dne 10.9.2021. Dostavil se Robert Pešat 11.6.1970, občanský průkaz 213 306 602, trvale bytem Havířov město, svornosti 86/2. Tak, občanku si můžete vzít zpátky. Zatím ho necháme tady. Tak, poučen 33.1.95.2. Takže, pane Pešate, požádal jste mě o to, abych vám dal příležitost k tomu, že chcete tedy promluvit, takže podle paragrafu 33 odstavec 2 trestního řádu máte právo uvádět okolnosti, které uznáte za vhodné. Nemusíte odpovídat na mé otázky, máte právo podávat žádosti, návrhy, opravné prostředky, máte právo si zvolit obhájce, s ním se radit i v průběhu výslechu. Předpokládám, že důvodem výslechu je tedy nějaká obnova řízení, to znamená přiměřeně podle paragrafu 278 soud povolí obnovu řízení pouze tehdy v případě, že se objeví skutečnosti a důkazy nové, dříve neznámé, které by sami o sobě nebo ve spojení se skutečnostmi a důkazy známými dříve mohly odůvodnit jiné rozhodnutí o vině nebo přiznaném nároku na náhradě škody, nemajetkové újmy, nebo vzhledem k nímž by původně uložený trest byl ve zřejmém nepoměru k povaze závažnosti trestného činu. Takže, pane Pešate, porozuměl jste tomuto poučení? Ano. Takže poučení jsem porozuměl. Úvodem sám uvádím, že žádám o pořízení 2 kopií nahrávky tohoto výslechu, k čemuž předkládám soudu kolek v hodnotě 100 Kč. Tak, pane Pešate, prosím, co máte na srdci? Pane soudce, od počátku se mi nelíbí nastavení celého případu. Pane Pešate, musíte mluvit do mikrofonu, jo? Vřinku, jo? Já přece jenom je to tak 8, si to nachystejte 8 si to. let. Takže bych měl asi začít tady tím. Je to srozumitelné, hovořím? To jsou udělá nahrávce. Zkuste dávat mikrofon a budete... Můžu tak? Budete se bát? Nesmočkovaný. Můžete bez... Super, děkuji vám za to. Bez roušky. Takže jo. Takže, pane soudce, mám nějaký ohraničený čas, nebo můžu? Jo? Po 8 letech, děkuju. Robert Pešat je vinen, že opakovaně a soustavně v přesně nezjištěné době od 21 hodin dne 3. května do 4. května 2012, 7 hodin rána, v Ostravě na ulici Sadové 3324/1 v bytě, kde společně žili v podnapilém stavu v rámci vzájemného konfliktu i agresivním nastavení vůči ní, fyzicky napadl kombinovanými mechanismy útoku svou družku Kateřinu Štréblovou a mnohočetnými opakovanými údery pěstmi, kopy, koleny, popřípadě i tupým předmětem, vedeným až velkou intenzitou síly, směřovaným především do obličejové části hlavy, čili hlavy, jí kromě mnohočetných pomoždění na obličeji i celém těle způsobil především nitrolební úrazové změny spočívající v krvácení pod tvrdou plenu mozkovou v rozsahu obou mozkových polokoulí nad spánkovými temennými a tylními laloky s krevními výrony zasahujícími až do přilehlé části střední jámy lební a s disperzními ložisky pro krvácení měkkých plen mozkových v rozsahu oblých částí obou mozkových polokoulí, kteráž to zranění vedla k následnému těžkému otoku mozku s vyznačením hran, pyramid a disperzními ložisky pro krvácení v centrálních částech kmene mozkového a vedla k úmrtí poškozené v době v širším rozpětí
tady jsem 17 hodin dne 4.5. A tím spáchal a odsuzuje se ke 14 letům. Takže ještě jednou zopakuju jenom jednu věc, to je hrozně moc důležité, musím to zopakovat. Měl jsem napadnout, vzdaluji se od mikrofonu. Beru si do ruky metr. Abych ukázal tady, jak je vysoká žena 1,40 m, 1,65 m, aby jsme si tady jasně udělali demonstraci toho, co ostatní znalci říkají, že se nemohlo stát. Jenom pan soudce a doktor Dokoupil, znalec z Ostravy, tvrdí, že to tak bylo. Takže takto vysokou ženu, vážící 40 kg, měl napadnout, byla opilá, já jsem měl být také opilý, 120 kg, ano, v té době jsem měl 120 kg a měl jsem ji napadnout, opět opakuji, pěstmi, koleny, chodidly, tupým předmětem, kombinovaně až velkou intenzitou síly do hlavy. 1,64 m vysokou ženu. A já se ptám, a do dneška jsem nedostal odpověď, kde jsou ta zranění, na které se ptají všichni znalci, počínaje rokem 2012, doktor Krejzlík, kandidát věd, ne žádný jen počkej znalec, který rozumí všemu a vlastně ničemu, kandidát věd. Pak tady nastupují další odborníci, kteří publikují a přednášejí na vysokých školách. Doktor Šňupánek, doktor Horák. Nevím, kdo z vás by nechtěl být ošetřován ve vojenské nemocnici v Praze. Tam odtud pocházejí ty špičky, které se k tomu taky vyjádřily. Kateřina Štréblová nemá žádná zranění, která by tomu odpovídala, že se mi takto napadl. Navíc všichni se přiklánějí k tomu, že to, co se dělo v hlavě a s tím postupným zasycháním toho krevního výronu, netrvalo několik hodin, za což já jsem ve vězení, 10 až 20 hodin před smrtí jsem měl napadnout svou přítelkyni, ale hovoří o dnech a říkají, že by se to dalo říct velice přesně, kdyby opět pan doktor Dokoupil se více věnoval sebevzdělávání a znaleckému posudku a méně vyprávění o mém příběhu v nějaké hokejové šatně, tak by jsme se všichni dozvěděli, že ten pád, a teď mi dovolte, opět odcházím od mikrofonu, dovolil jsem si panu soudci přinést nákres mého bytu, něco, co měla udělat policie. Je to jako asi rekonstrukce toho, co se u mě doma stalo. Jak 1.5., tak v následujících dnech, postupně až k úmrtí Kateřiny Štréblové. Když se podíváte, pane soudce, tak vidíte modré kolečko, je označené, to jsem já, ležím na posteli, červené kolečko je Kateřina. Přichází do ložnice 1.5. mezi 12. hodinou v noci a 4. hodinou ráno, vím to přesně jenom proto takhle, protože jsem se v tu chvíli podíval na budík a nebylo na něm digitálním čas 23 nebo 22, ale bylo tam jedno číslo, anebo jenom minuty, prostě bylo to zkrácené. Takže to bylo mezi půlnocí a ranní hodinou. Přichází, osvětluji světlo, jak jistě vidíte, z předsíně, já ležím, čili na ní díky tomu světlu i vidím, ona se postaví číslo 1, se postaví zády k posteli, opilá, to jsem už poznal podle té chůze, a hlavně už pila od pátku nebo od soboty, takže vlastně nějaké 3-4 dny. Postavila se zády k posteli s tím, že prostě padne do postele. Z ničeho nic, to opět jsem schopen potvrdit i na polygrafu, čili dejte to do lží. Neřekl jsem ani popel, ona udělá úkrok doleva a padá. Padá tak, že zůstává ležet mezi postelí, stěnou a nočním stolkem. Pane soudce, neřekla ani au. Já jsem se přes tu postel nahl, když nevstávala a vytáhl jsem ji nahoru. Všechno bychom mohli mít přesně udělané i na kamerách, kdy policie udělala rekonstrukci, obzvlášť v bytě, kde byli sami 2 lidé a kde došlo ke smrti člověka. A ještě dřív, než byly znalecké posudky ukončeny a udělány, tak už paní Bilíková, naštěstí dneska již státní zástupně ex, o mě začala prohlašovat v médiích, že jsem vrah a že to bude překvalifikováno do vraždy. Jaký vrah? Takže toto se stalo. Já jsem ji přetáhl do postele, Katka usla. Neřekla ani popel. Ani si nestěžovala na bolest, nic. Ráno, když se otočíte stránku, opět 1.5. mezi 7 a 8 hodinou raní, kdybyste byl tak laskav, abychom viděli, o čem se bavíme, to je stránka další. Je to označeno číslem 2 v levém horním rohu.
Já stojím, modrý kroužek, Katka tentokrát leží, červený kroužek na posteli a já jí dávám kázání, že se včera málem zabila, že už toho mám dost. A že by si taky mimo jiné měla zajít na vyšetření, protože podobný pád na hlavu, bez mého zavinění, měla několik týdnů, možná pár měsíců předtím, kdy ji odvezla záchranka, protože ztratila vědomí. Opět opila. Záchranka ji odvezla, oni ji vyšetřili a odvezli následně na záchytku. Takže vracím se ale k tomu, co teďka máme před sebou. Takže já stojím, dávám jí kázání, Kateřina mi poslouchá, neřekne ani ň, ale v jednu chvíli, když se podíváte do pravého dolního rohu, pane soudce, tak uvidíte figurku nakreslenou, kdy leží, to jí dávám to kázání, a pak udělá pohyb hlavou jenom v trupu, nohy zůstávají stále na posteli a chytá se v tu chvíli za pusu. Ať jsem se bavil o tom s kýmkoliv, samozřejmě s lékařem. Každý mi řekl, že už ten pohyb té hlavy, dává jasně, že to jsou příznaky, kdy už po tom pádu měla příznaky otřesu mozku. Zvrací. Já ji vytahuju ven, později, protože jí bylo špatně, nechtěla to. Šli jsme kolem hornické polikliniky, odmítla prostě navštívit nemocnici, tak jsem ji vzal, protože chtěla, že si zkusí dát pivo, jak už to u takových alkoholiků bývá. Vzal jsem ji do restaurace Sokolovna. Tam jsem šel objednat jedno malé pivo, pro sebe nic, než jsem se vrátil ke stolu, navštívila ji zdravotní sestra v důchodu, prohmatávala jí hlavu, o něčem se bavili. Tu zdravotní sestru jsem chtěl předvolat já, i koncipient, než to nějakým způsobem nefunkční exof obhájkyně v České republice, navíc nepřítomná, jak už potom teda byla přítomná, tak to zavrhla, ale to není teďka podstatné už v tuhle chvíli. Takže se o něčem bavili, Katka pivo nedopila, šli jsme domů. Katka začala znova pít doma. Dostáváme se na čtvrtek, 3.5., pane soudce. 3.5. ráno, to byl čtvrtek, jsem se rozhodl, že si půjdu koupit alkohol, na což jsem vás upozornil při obnově řízení, že to nebylo v pátek, ten alkohol, ale ve čtvrtek. A že byste to věděl vy, já nechci obvinovat vás, že byste to měl zařídit, ale měl to dělat policie nebo státní zástupkyně, místo, aby se veřejně prezentovala v médiích. Stačilo zajít 600 metrů odsud do obchodu, kde jsem to kupoval, kde mě znali, kde jsem kupoval mimo jiné pozornosti pro lidi, kteří pro mě tehdy něco dělali. A tam by zjistili, že jsem to byl koupit ve čtvrtek, ten alkohol. Ale nikdo neověřoval moji výpověď. Na moje odsouzení, aby jsme byli úplně přesní, pane soudce, stačila moje výpověď, kde úplně čirou náhodou, a jsem dneska za to rád, jsem o tom pádu hovořil, aniž by mě jako laika, žádného lékaře, napadlo, že může krvácení probíhat v hlavě několik dní. Na to jsem byl upozorněn až potom znalci. A já jsem si totiž celou dobu myslel, že umřela na to, k čemu se dostaneme, na to zranění na čele, o kterém jsem si myslel, že je mnohem větší, bo z toho byla spousta krve, nakonec to zranění na tom čele bylo centimetry velké. Ale vrátíme se opět na ráno, čtvrtek 3.5. Jdu si koupit alkohol, jdu do bankomatu, vyberu asi 4 000, shodou okolností, pane soudce, tu kartu, z které jsem vybíral, jsem našel, takže věřím, že by to mohlo jít najít, dohledat třeba po těch letech. A šel jsem do toho obchodu, koupil jsem alkohol, cigarety, nějaká piva, vrátil jsem se k sobě domů. Dal jsem si panáka, ani jsem ho nevypil a Katka požadovala alkohol. Já jsem odmítl, teďka vidíte to číslo 1 na sedačce. Odcházím směrem od sedačky do předsíňové chodby, jak kdyby, ten byt byl docela atypický, když se podíváte, proto jsem to nakreslil, aby jsme se trošku zorientovali. Odcházím, Katka mě z druhé strany dochází, jestli mě kopla nebo bouchla, to opravdu nevím, bylo to zezadu. Navíc každý, kdo žije s alkoholikem, obzvlášť s alkoholičkou, vám řekne, že výpady těchto lidí vůči vám nejsou ničím novým. Mám tady dokonce i nějaké články o týrání chlapech. Já nevím, proč si pořád myslíte, že malá ženská nemůže týrat velkého chlapa. A ještě zase poznámka. Za celou dobu, pane soudce, co jsem byl s Katkou, nebo co jsem byl potom ve vězení, tak jsem si požádal potom o výmaz z trestního rejstříku a dali mi ho. Víte, proč mi ho dali? Protože i když jste o mě mluvil vy a státní zástupní, především, která podle mě má největší vliv a moje exofobajtně na vašem mínění, na moji osobu, protože psychologické a psychiatrické posudky hovoří jasně, co jsem zač, a myslím si, že kdyby tam bylo něco špatně, tak byste to proti mě při odsuzování použili. Tak Kateřina na mě se vlastně útočí, já se otáčím a díky té inteligenci, kterou taky proti mě použila paní státní zástupkyně, že při své inteligenci jste měl vědět, co můžete svým jednáním poškozené způsobit. Ano, právě při své inteligenci nadprůměrné jsem věděl, že kdybych jí udeřil, a teďka opět opakuju, rád bych vytáhl ten ale viděli jste asi sami, jak je vysoká, 1,64 m dívka, 40 kg, tak právě kdybych neměl tu inteligenci a byl nějaký barbár a násilník, tak mi stačila při mé váze 120 kg jediný úder a zlomil bych jí vaz.
Místo toho, když se podíváte, stojím vedle sušáku na prádlo, z kterého vytahuji rifle. Žili jsme spolu 9 let, z toho 8 let jsem pral, když jsem po roce zjistil, že Katka nerozezná světle a tmavé barevné prádlo, já jsem na to docela pera na tyhle ty věci, jako je praní a žehlení. Takže jsem pral já. Nikdy bych na věšák na prádlo nedal rifle s opaskem, protože rifle s opaskem se nemůžou prát, tak jako musíte mít třeba takovou ty i pomůtek, knoflíky a další věci, ale to už je spíš technologická záležitost ohledně prání. Takže jsem vytáhl v domě, že to jsou jenom rifle a těmi riflemi jsem ji odháněl od sebe. Začalo to tak, že jsem mi švihal směrem od spodu, abych se jich zbavil. A po poslední úder mířil směrem k hlavě. A tam narazila ta spona na to čelo. Katka se sesunula k zemi, začala krvácet. Já jsem v tu chvíli, jak i tam řekl znalec psycholog, že se dostal do afektu, když jsem ji vytáhl doslova do písmene, za to se omlouvám jí celých 8 let. Vytáhl za vlasy za dveře, to tady taky vidíte. U těch dveří jsem ji postavil, ještě jsem se nahl k věšáku pro boty, ty boty jsem jí dal a zavřel jsem dveře, odcházím zpátky do obyváku. V obyváku jsem si uvědomil, co mi říkal můj kamarád, ty ji vyhodíš, ona ti bude spát kolem auta, bude ti spát pod barákem, pak ji budeš hledat, protože nebudeš co vědět, pak budou nějakých feťáků nebo nějakých bezdomovců. Ano, tak to vždycky totiž dopadlo. A zase jsem ji musel jít k sobě domů a zase jsem ji přemlouval na léčení. Celkem jsem ji na léčení dostal 3krát. Takže jí dávám ty boty, vracím se k té sedačce, pak si to rozmyslím, jdu pro ní zpět. Vcházíme do bytu oba dva, ona jde do ložnice, já jdu do obyváku jdu zpátky za ní do ložnice a říká mi, podívej se, teče z tebe krev. Po vlečení jsem právě dneska svlíkl, protože si se v něm 3 dny potila od alkoholu, takže já to nemám rád, tenhle ten zápach. Dal jsem do pračky, to všechno bílé, můžeš si prosím tě jít umýt tu krev. Odchází Katka do koupelny, kde naštěstí já za ní nejdu, protože kdyby tam byly moje stopy, tak by přesně zase paní státní mohla použít to, co použila v médiích, že jsem ji omýval. Přísahám a já opět říkám, dejte mi na ten polygraf. Já si ho klidně zaplatím. Já jsem se jí ani nedotkl, ani jsem jí neomýval nic. Ona stála nad umývadlem a ta krev do toho nosu se jí dostala tak, že když to teklo z toho čela, takhle se umývala, takže tak. Takže se jí dostala ta krev i do nosních dírek. Nemá z nosem nic. Na to upozorňují zase všichni znalci. Všichni znalci opakují, která kromě pana doktora Dokoupila, opakují, že nemá žádná zranění, která by odpovídala mechanismům popisovaným doktorem Dokoupilem. Ano, to si tady ještě přečteme samozřejmě, já se k tomu ještě potřebuji vrátit. Takže takhle to dopadlo. Pak přišla za mnou, já jsem ji nalil, seděli jsme v obyváku, což vám zase dokládají fotografie, které jsem vám poskytl, že v obyváku je všechno na svém místě, takže žádný zápas mezi 120-kilovým grázlem, když to tak vemu, protože to jste mě udělali, dokonce vraha, a 40-kilovou chudinkou není žádný zápas. Kača umírá ve spánku bez cizího zavinění. Ve chvíli, kdy zjišťuju, že je mrtvá, třepu s ní, i tam ať můžou být nějaké moje ale přitom nejsou. Ona měla kůži takovou, že když jste se jí dotkl, měla se léčit na zhoršenou sráživost krve, ale nelečila se, několikrát jsem ji vezl do Avířovské nemocnice. Jestli tam nakonec došla do té ordinace, nevím, ale už tam musela mít nějakou kartu, když zrovna tam jsem ji musel vést. Nemá. Samozřejmě, že má po těle drobné oděrky, modřiny a tak dále. Ale všichni znalci opět vám říkají, ale pod tím není nic, co by vadilo, když tak řeknu, k životu. Byly to prostě oděrky, které alkoholik a hlavně poté, co jsem jí sešel těmi riflema a vytáhla za dveře, tak samozřejmě měla. Ale přece se nebudeme bavit v tuto chvíli o oděrkách, když se bavíme o tom, na co umřela a kdo to zavinil. To je podstata, to je mérito celé tady téhleté záležitosti. Opakuju a řeknu to dneska několikrát, já jsem jí pěstmi, lokty, koleny, chodidly, tupým předmětem, všechno kombinovaně se ani nedotkl. Ani v době, kterou mi dáváte za vinu, ani před, ani po. Celé je to postavené, pane soudce, moje obvinění na znaleckém posudku doktora Dokoupila, odcházím vteřinku, doktora Dokoupila a jenom pro ukázku, já si to najdu, vydržte mi vteřinku, prosím. Jak jistě chápete, nejsem právník, abych to měl všechno, když se snažím. Tak, Dokoupil. Jak je nastavený znalecký posudek doktora Dokoupila a doktorky Smetanové
vůči Robertu Pešatovi, o kterém se dřív, než udělali znalecký posud, dozvěděli z médií díky státní zástupkyni Bilíkové, dneska naštěstí ex-státní zástupkyni, že jsem umlátil svoji přítelkyni, že jsem vrah. Takže následující ukázka by mohla hovořit za vše, za celý znalecký posudek. Drobná tržně zmožená rána v čelní krajině by mohla vzniknout popisovaným zasažením, vržením tupým předmětem v závorce spona opasku. I když z lékařského hlediska jeví se přímé zasažení hlavy úderem či kopem. Takže obě 1,64 m a já jsem svou přítelkyni do hlavy umlátil a dokopal. A k tomu se vyjadřují další znalci tedy. Když jsem teda měl svou přítelkyni ukopat, tak se na to podíváme jinak. Jenom zvrtka. Mudr Kryzlík, kandidát věd, člověk, který píše knihy o soudním lékařství, přednáší na lékařských fakultách. O panu Dokoupilovi jsem se snažil něco najít, ale nějak mi to nešlo. Něco jsem našel, to vám pak řeknu co. Takže pan doktor Kryzlík, kromě jiného, se tady vyjadřuje takto. O tvrzení pana Dokoupila. Tvrzení, že, uvozovky, 3 tečky, proti hlavě působilo opakovaně tupé násilí až velké intenzity síly, nutno považovat přinejmenším za odvážné. V daném případě totiž u poškozené, opakuji, nebylo zjištěno naprosto žádné poškození kostry obličeje, hlavy, zubů, krční páteře a tak dále, ke kterému by při velké intenzitě násilí muselo zákonitě alespoň minimálně dojít. Kde to máme, pane soudce? Jenom pro pořádek, jo. Ke kterému by při velké intenzitě násilí muselo zákonitě alespoň minimálně dojít. No a tady čtu váš rozsudek, jakou silou, až velkou intenzitou sílu jsem měl směřovat především do obličejové části. Vy nejste lékař, vy nejste soudní znalec, vy jste soudce, který by měl posuzovat důkazy. Důkazů v můj prospěch je taková hromada, že vedle toho leží pár listů jakéhosi Dokoupila a Smetanové a mě mám pocit, že vy máte strach mě poslat na polygraf, protože byste zjistil, že celý váš rozsudek bych rozsypal, úplně rozbil na paděru, nedostalo by vůbec nic. Jediná pravda v vašem dosudku je, že já jsem živý a Katka mrtvá. A že si dovolujete vůbec říct, pane soudce, že v případě obnovy, už jestli na ně vzpomínáte, víte, co jste mi řekl, ne? V případě obnovy v odůvodnění píšete, v odůvodnění usnesení, které na povolení obnovy zamítl, argumentoval pan soudce Kreidl tím, že znalec prý závěry v obecné rovině, závěry v jednání na podkladě, v odůvodnění usnesení, které návrh na povolení obnovy zamítl, argumentoval tím, že znalec prý své závěry u jednání na podkladě dotazu státního zástupce a soudu revidoval, k tomu se vrátím. A tím, že znalec vypovídal pouze v obecné rovině, doktor Šňupárek, taková kapacita, a nekorektně, což obé je v diametrálním rozporu v obsahovém protokolu o veřejném zasedání. V odůvodnění usnesení krajských soud dále argument tím, že výpovědi obviněného postupně učiněné v různých fázích řízení se vzájemně liší, což je argumentace zcela nepřípadná. A teďka... Pane Pešate, to čtete ze své stížnosti. Ale to je pravda. Vydržte mi, já se k tomu všemu... Ale ústavní soud tam napsal něco jiného. Ale já znám případ, kdy to šlo všemi odvolacími soudy, ale pane soudce... Počkejte, ať to tady zkrátíme. No? Spadl jste někdy na kolena? Jako malý? No určitě. Měl jste někdy rozbité koleno? Určitě, pane soudce. Musíte najít znalce, který řekne, že Kateřina Štreblová spadla jak žok a nenarušila si přitom kožní kryt na hlavě. A proč já? Proč to nepředáme, když vidíte, co mám všechno v svůj... Mlčte, teď mluvím já. Krejzlík od toho ustoupil. Neustoupil. Šňupárek od toho ustoupil. Neustoupil. To je vaše tvrzení. To je vaše tvrzení. Ukažte mi, kde od toho odstoupil.
Ukažte mi, kde o to odstoupil. Přečtěte si ty protokoly. Ne, to jsou vaše slova. Ukažte mi v záznamu zápisu z jednání, že o to odstoupili. Ne, to jenom vy to převracíte. Pane, vy neumíte číst. Tak víte, co tak ještě jinak? Stanovisko docenta Netuky. Víte, kdo je docent Netuka? Oproti panu tady nějakému Dokoupilovi? Pan docent Netuka se stal ve věku 42 let historicky nejmladším profesorem neurochirurgického oboru v Česku. Od dubna 2020, kdy převzal funkci po profesoru Vladimíru Benešovi, je přednostou neurochirurgické a neuroonkologické kliniky první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Ústřední vojenské nemocnice v Praze. Hlavní oblastí jeho odborných aktivit jsou cévní onemocnění mozku, léčba nádorů podvězku mozkového, celé spektrum nádorových procesů mozku a míchy chirurgie bezelebních, včetně vestibulárních, a teď to slovo neznám, to je šavonomů nebo tak nějak. Já chci jenom tím říct, tohle je kapacita a vy s těmato kapacitama proti ním stavíte znalecký posudek Dokoupila. Ne. No ano. Pane Pešate, pořád je to o tom tež. Není. No samozřejmě, že jsem nevinný. Že jste mě odsoudil bez důkazu. A bojíte se pravdy. Bojíte se ústavu soudního lékařství, který jste řekl, že přizvete. Bojíte se mi dát na polygraf. Kompletně bych to tady rozbil, ten váš znalecký posudek. Nezůstalo by nic. Vy se bojíte sám sebe, co jste napsal. Pane Pešate, polygraf se u soudu nesmí používat. Ale používá policie. Ale ne u soudu. U soudu je takový důkaz nepřípustný. Povolím obnovu řízení v případě, že donesete posudek, který řekne, že paní Štréblová mohla spadnout na hlavu, jak vy říkáte, jako žok a nenarušila... Já jsem neřekl jako žok, zase mi vkládáte něco do úst. Dobře, takže spadla... Poslouchejte mi, pane soudce... Mlčte. Vy okřikujete, když nemluvíte pravdu, chcete zase něco vymazávat jako posledně? Chcete mi vyhrožovat? Ten policista tady je proč? Já jsem svobodný člověk. To je tak, který psychicky mě deptáte tady nějakým způsobem? Snažíte se na mě vybudit takhle nátlak? Mně o nic nejde, pane. Mě jste zničili rodinu. Jsou 3 lidi mrtví. 3 lidi jsou mrtví díky tady celé té kauze. 3. Já se nevzdám. Já jsem se nevrátil po šikaně, mobbingu a týrání ze strany zaměstnanců Vězeňské služby České republiky, abych tady to teďka vzdal. Vy jste mi obvinil, že jsem umlátil pěstmi, klouby, koleny, chodidly tupým předmětem velké intenzity do hlavy. Já se ptám teda jinak. Kde jsou ta zranění? Kde jsou ta zranění na té hlavě? Víte, co mi řekl lékař sportovců, kteří provozují full contact, box a podobně? Že na tohle umírají právě oni. Ale oni to mají vepsané ve tváři. A tak já se vás ptám, jestli já vám mám odpovědět, a já vám odpovím. Já ty znalce budu hledat. Já nikdy se nevzdám. Vy mi budete muset dřív zabít nebo zavřít. To je jedno to samé, tím jste mi vlastně i vyhrožoval v roce 2018. Já se ptám vás, vzdělaného člověka, pane magistře, pane soudce, kde jsou ta zranění na té hlavě? Já vás prosím, odpovězte mi, kde jsou ta zranění na té hlavě, kterýma jsem ji měl umlátit? Pane Pešate, znovu opakuji, já se nebráním povolení obnovy řízení. Ne, bráníte, bojte se sám sebe. Povolím obnovu řízení za situace... Dáme to společně na Univerzitu Karlovu. Dáme to společně, dáme jim celý spis. Já vás prosím, jsou tady 3 mrtví lidé. Ne, jejich smrt Katka, tačka a člověk, který se jmenuje Hrdal, že kvůli těch lidí spáchal sebevraždu v době, kdy jsem byl pryč. Já vás prosím, já to zaplatím, ten znalecký posudek. Dejte tam otázky, jaké chcete, posaďte mi na polygraf, dejme to na Univerzitu Karlovu, dejme to, prosím vás, udělat znalecký posudek a dejte tam tu svoji otázku, jak to. A já vám ještě řeknu jednu věc, si vzpomněl. Pan doktor Šňupárek vám dokonce řekl, že tady jde taky o to, z čeho ta podlaha, ta plovoucí, byla udělána. A i vy musíte vědět, že je rozdíl mezi plovoucí podlahou za 10 000 a za 1500 korun. Já jsem jednou bydlel v bytě, kde měli podlahu za 500 korun metr čtvereční. Nechtěl byste bydlet dole. Pak jsem bydlel v bytě, kde byla plovoucí podlaha metr čtvereční za 15 000 korun. To je ta podlaha, kde byla Katka. Kdyby tam byla rekonstrukce, tak byste věděli, co to bylo za podlahu. Navíc, Katka mi teďka promine. Ona byla typ trošičku jako chlap. Já jsem po sobě uklízel všechno, po mě byste nenašel nic, nebo respektive všechno na svém místě. Katka byla typ, co nechávala ponožky u postele, kalhotky u postele, tepláky u postele. Klidně se v té noci mohlo stát, že spadla na ty kalhotky nebo na něco. Navíc v té době měla ještě pokrývku hlavy. I to vám řekl pan Šňupárek. Já vás prosím, maminka má 82 roku, já vás prosím, předejme to znaleckému ústavu. Předejme to do Prahy a udělají jednou provždy tomu konec. Pořád
jsem omezen tím, co můžu já, co nemůžu já. Přineste znalecký posudek, který řekne, že mohla spadnout na hlavu, bez toho, aniž by si narušila kožní kryt. Já to řeknu jinak. Vy mi dejte důkaz mi dejte, nějaký, že se mi umlátil do hlavy, tak jak říkáte vy, tak jak jste dal do rozsudku. Docent Metuka to jasně píše. Nevyšetřeno stáří krevní straženiny. Proč, pane soudce? Proč? Báli se? Báli se, že by zjistili? Víte, organizovaný zločin mi připravil o všechno. Ukradli mi továrnu, ukradli mi pozemky a poslali mi do vězení a udělali se mi vraha. Díky vám. Kde pak je dneska paní Sanita Subtě? Co pak dělá v Rybinní bratrské pojišťovně moje ex-ofo obhájkyně, kterou jste mi ani nedali? Víte o tom, že jsem byl bez obhájkyně, že byla u moře, místo aby mě zastupovala? Pak mě přemluvala, abych lhal. Víte o tom? Mě řekla, abych změnil výpověď. Pak mi ukazovala fotky mrtvé Katky. Podívejte se, jak dopadla. A pak přišla s třetí věcí, abych přišla s tím a popsala mi, jak jsem mi měl ublížit. Ona, moje obhájkyně. Udělal jste to takhle, pane Pešat? Před vaším to. A teďka to hlavní, pane soudce. Teďka to nejhlavnější. Pojďme. Nebo nejhlavnější. Pardon, zdál jsem se od mikrofonu. Tak. Přečtu do záznamu dopis pana magistra soudce Krajdla. Dopis, který mi adresoval po té, co jsem mu já napsal dopis. Jestli ty dopisy, které jsem mu psal, jsou ve spisu, nevím, já tam zasahovat nemůžu. Vím jenom, že pan soudce může. Takže aspoň takto. Když jsem požádal pana soudce, aby obnovil můj případ a vysvětlil jsem mu proč, plus jsem mu požádal v roce tady to hned máme, 12.8.2020 o schůzku, tak mi na to nereagoval. Teďka na to po skoro roce reagoval, nevím proč, taková náhlá změna. A pan soudce mi odpovídá. Vážený pane Pešate, soud bere na vědomí stanovisko docenta MUDr. Davida Netuky týkající se vaší trestní věcí. Nicméně toto stanovisko nemůže mít na pravomocný rozsudek žádný vliv, jak sám poukazujete. Nevím, na co já sám poukazuju, ale budíš. Ve stejném duchu byly podány i posudky MUDr. Krejzlíka, MUDr. Šňupárka a MUDr. Horáka. Opět opakuji, všechno kapacity, které přednášejí, jsou to prostě špičky ve svém oboru. Tady ten váš, ten místní, tady pan doktor s paní doktorkou Smetanovou, to nemůžeme vůbec porovnat. Ale tak budu číst dál. Tito obhajobou přibraní znalci, či MUDr. Netuka, se však nevypořádali s absencí zranění kožního krytu. Že, pane soudce? Nevypořádali. Tak, nevypořádali. Vy jste se do dneška nevypořádali s tím, abyste mi řekli o jediné zlomení v obličeji, ale do médií jste se tak choval. Mám tu tady článek, kde jste se vyjadřoval, že jsem ji umlátil. Mám to v rozsudku, že jsem ji umlátil. Tak kde jsou ta zranění? Takže nic, kožního krytu. Která při pádech na pevný povrch vznikají a nemohly tedy být považovány za relevantní pro posouzení věcí. Pane soudce, vy nejste lékař. Co kdybychom to teda předali tomu ústavu soudního lékaře, ať nás jednou provždy rozsekne? Čtu dál, to není to nejzajímavější. To nejzajímavější přichází teď. Jediným důkazem, který by tak rozhodnutí soudu mohl zvrátit, jehož existenci je soudu známá, ale nebyl proveden, protože jste tyto důkazy nevydal, by byly veškeré fotografie z vašeho mobilního telefonu, jimiž jste zachytil v inkriminované době poškozenou. Tyto fotografie by zcela jistě vnesly světlo do toho, co se u vás toho dnes skutečně stalo. Jediným důkazem, který by tak rozhodnutí soudu mohl zvrátit. Fotografie. Pane soudce, když už mi nejste schopen odpovědět na to, jak jsem mohl umlátit 40-kilovou holku do hlavy, pěstmi, lokty, koleny, chodidly, tupým předmětem, všechno kombinovaně až velkou intenzitou síly a neudělali žádné zranění na té hlavě, když teda nemáte odpověď, pane soudce, tak můžete mi odpovědět, kde jste přišel tyhle informace o těch fotografiích, když o nich věděl ex-ofo obhájkyně nefunkční, funkční pro druhou stranu a koncipient? To vám můžu odpovědět. Super. Vy jste vydali ty fotografie 2 nebo 3. Nevím, to není podstatné. Dá se mám nějaké. Na té byla Katka a Oni stůl. jsou číslované. No a co? A mezi nimi chyběly. Ale číslované fotografie. Pane soudce. Jo, pardon, aha, jo, tak ještě jednou. Takže, pardon, pan soudce mi to vysvětluje, pardon, ještě jednou. Ty fotografie mají čísla souboru. Mm-hmm. Jestliže tam je soubor plácnu 2038 a 2040,
tak mezi nimi chybí soubor 2039. A co když na těch fotkách, pane soudce, třeba byla nafocená televize, televizní přehled nebo cokoliv jiného? Moment, ne, ty já vám hned budu oponovat, pane soudce. Samozřejmě. Tak proč jste si o ty fotografii neřekl v roce 2013, 2018, když byly pro vás tak důležité? Co? Teď mi zase odpovíte? Jste připraveni na tu otázku určitě, takže mluvte, pane magistře, pane soudce. Pane Pešate, vy si tady pletete naše role. No, samozřejmě, protože jste mi udělal vraha. Vy jste udělal se mi vraha. Díky Pane tomu, že máte Pešate. moc, ale nemáte důkaz. Pane Pešate, ukončíme to. Ne, tak řekněte mi o těch fotkách, proč o tom nechcete mluvit? Bavme se o těch fotkách, řekněte mi Nebudeme to. se o nich bavit. Proč Já jste si jsem o nich vám- neřekl v roce 2013, 2018, když jste mě odsoudil a udělal jsem je Já vraha? jsem chtěl všechny fotografie, nedali jste mi je. Nechtěl jste nikdy všechny fotografie. Dobře. O fotografiích jsem vám řekl já. Dobře. Pane soudce, vy lžete. Pane Vy se bojíte Pešate, pravdy. Dobře, nechám vám tento názor. Ukončíme tento výslech, nemá to cenu. To znamená, No, nemá to cenu, protože vy mi neodpovídáte. teď mluvím já vám nebudu odpovídat. Ale tak vlastně, vy můžete odsoudit člověka za vraždu a prosím, mě stejných razítko, čau. Pane Pešate, takže předložte znalecký posudek, který se vypořádá s absencí zranění kožního krytu po pádech a pak můžeme dělat, navrhněte ještě výslech té zdravotní sestry. Ne, ta zdravotní sestra bude mrtvá, jinak jak jsem někdy byl v důchodu. Co to tady zkoušíte na mě, pane soudce? Proč se takhle chováte arrogantně vůči mě? Já jsem byl 8 let v kriminálu, zničil jste mi rodinu, udělal jsem mi vraha. Já vás se ptám, kde máte důkaz, že jsem ji umlátil do hlavy? Já chci ten důkaz, který vás přesvědčil tady o tomhle. Buď vědomě, nebo nevědomě, vaše rozhodnutí, které jste učinil, buď jste učinil vědomě, nebo nevědomě, pomohlo organizovanému zločinu zahladit stopy z krádeží x milionů v této zemi a vy se chováte tak, jak se chováte. A já se teda ptám, pane soudce, tak mi odpovězte, kde jsou ty důkazy o tom umlácení do té Pane hlavy? Pešate, to je váš výslech. Ale já se vám taky pravost, jestli se mi uděláte vraha a nemáte důkaz. Vše, co bylo popsáno v rozsudku. To může napsat kdokoliv. Vše, co bylo napsáno, posvětili vyšší soudy. To je pravda, I pane v soudce. Ještě, řízení že o je máte. obnově řízení. Tak, tím jsme skončili výslech. Takže mi neodpovíte. Ani na fotky, Ne. ani na zranění. co? Všechno je popsáno v rozsudku. Ale tady píšete, že když budou fotky, Vy si vykládáte ve svůj prospěch všechno. Já si vykládám, myslíte, že já jsem ovlivnil názor pana docenta Netuky? Nevyšetřeno stáří krevní staraženiny. Chronický subdurální krevní výron vzniká při atrofii mozku, poruchách staraživosti, poruchy a to je při vyšší krevním tlaku, alkoholické kachexii. Pan docent Netuka paní Štréblovou nikdy neviděl. Viděl pitevní protokoly. Dobře, A ty jsou spackané pěkně. dobře. Vy jste řekl, že jsem umlátil přítelkyni, ale do dneška jste mi neřekli o jediném zranění. To je normální? Podívejte se, pane Pešate. Takže neodpovíte mi, co? Nebudu vám odpovídat. No jasně, nemáte totiž Pokud- co? Pane Pešate, pokud hodnotíte ten rozsudek jako špatný, máte za to, že jsme postupovali správně, teda špatně, tak za této situace vás poučuji, že buď předložíte nové důkazy, anebo si můžete stěžovat na Ministerstvu spravedlnosti a žádat je, aby podali takzvanou stížnost pro porušení zákona. Jak se vám s tím žije, pane doktore? Jiný- Pane magistře. Jiný Řekněte. procesní postup není možný. Jak se vám s tím žije? Zničil jste několik lidí. X jedním vaším škrtem, jedním vaším razítkem. Udělal jste se mě vraha. Vy si opravdu myslíte, že to tak nechám? Vy dobře víte, že nemám peníze, že jste mě o všechno připravili. Vy a organizovaný zločin. A vy jenom se chováte a říkáte, že jsem umlátil přítelkyni, ale já se vás teda ptám, tak mi řekněte jedno zranění a já toho nechám. Vy dobře víte, že nemám ani peníze už na ten znalecký posudek, že 8 let kriminálu není zadarmo. Ani ti znalci, ani ten právník. Dobře. Řekl jste, co jste měl na srdci, v tuto chvíli je vše, zbalte si své věci a opuste soud. Takže mi neodpovídíte, co jsem taky mohl jiného čekat, že? Celé to byla komedie. Ne, nechte nahrávku. Jo, vy si nahráváte? Paní, Ano, zapisovatelko. nahrávka stále běží. Dobře. Tak bych chtěl říct, že tady ukazuju panu soudci fotografie lidí. Katka, kterou jsem miloval,
To jsem já, když jsem byl v pohodě. Tatínek, který je taky mrtvý, díky vám. Katku, již smrt využila organizovaná skupina k tomu, aby se mi udělali díky vám vraha. Maminka, která trpí místo, aby měla klidné stáří. A díky těm zloduchům, tomu organizovanému zločinu vedeném Tomáši Pražákovi, umřel a spáchal sebevraždu Richard Galia. Sebevražda kvůli dluhu, které na něho hodili a udělali Pražák a Koša. Chci, aby to bylo zaznamenáno. Takže to jsou lidé, kteří jsou mrtví, jejich smrt byla buď využita, nebo byla důvodem vašeho rozhodnutí. A já moc dlouho žít nebudu, já to vím, protože už se to rozkřiklo i po Ostravě, že se o mě postarají, pane soudce. A jsem dneska rád, že do dnešního dne vzdělaný člověk jako vy, s takovou mocí, mi nebyl schopen odpovědět ani jedinou větou jednoduchou a popsat mi jedno jediné zranění v obličejové části, které by způsobilo smrt Kateřiny Štreblové. Musel by být zázračný bijec, abych umlátil 164 vysokou holku do hlavy, pěstmi, lokty, koleny, chodidly, tupým předmětem, všechno kombinovat až velkou intenzitou síly a nezanechat zranění. Vždyť já jsem bych musel být lepší jak James Bond. Vy dobře víte, co tady je ve hře. Akorát byste na to musel mít to, co byste musel mít, abyste ten případ otevřel. A vy se toho bojíte jak čert kříže. Pane Pešate, já to bez nových důkazů... A jaké nové důkazy? Nemáte staré důkazy? Tak proč to společně, já to zaplatím, ale chci od vás jasně písemné stanovisko, co chcete, aby ten znalecký ústav vám popsal. Přesně doslova. Černé na bílém, protože vašemu slovu jinak nevěřím. Dobře, to vám napíšu. Černé na bílém s vaším razítkem. A běda vám, když já tohle všechno seženu, pane soudce, a vy zase napíšete, že to budete posuzovat, zdali se to hodí jak ty fotky. Když jsem vám totiž řekl, že ty fotky mám, že vaše skupina lumpů ty fotky vymazala špatně, tak už najednou ty fotky nebyly podstatné. Už jste mi odpověděl, pane soudče, když jsem vám popsal, že ty fotky, které mám zajištěny, dokonce i s znaleckým posudkem, kdo je mohl vás tak vymazat, když jsem byl na vazbě a telefon byl u Exofu obhajtně. Co myslíte? Tak jste mi, pane soudce, odepsal. Vážený pane Pešate, sděluji vám, že soud vám neposkytne žádné rady nebo návody k vašemu zamýšlenému procesnímu postupu. Pro tento účel si zvolte svého obhájce, a kterou byste mi tak vybral, s kterým se vám dobře spolupracuje. Z řad advokátů, který vám jistě potřebná vysvětlení či doporučení poskytne. Pokud zamýšlíte znovu podat návrh na obnovu řízení, je na vás, jaké nové skutečnosti či dříve neznámé důkazy předložíte. Vezměte na vědomí poučení, že soud pak nikoliv na základě pouhého předložení nových důkazů, opakuji, vezměte na vědomí poučení, že soud pak nikoliv na základě pouhého předložení nových důkazů, ale na základě posouzení jejich obsahu rozhodne, zda jsou způsobilé změnit výsledky původního řízení. Takže vy ještě budete přemýšlet a uvažovat? To nekoresponduje přece s vaším prvním dopisem. Světlo na konci tunelu, fotografie, o kterých jste si neřekl ani v roce 2013, ani 2018, protože vám vaši kolegové řekli, že je vymazali. Ne, to jsou lidé, které zajímají jenom peníze, ne lidské osudy. Já pro ně nejsem nic. A vás mají rádi jenom protože máte moc. Zničil jste mi rodinu. Můj tatínek je mrtvý jenom díky tomu, že jsem byl odsouzen. Bez důkazu. Umlatit 164 kg vysokou holku, že vám není hamba. 50 letá Havel. Normální komedie. Pane Pešate, to jste předložil při výslechu, to byste tady měl nechat, abyste mě pak neobvinoval. Jo, vemte si to, stejně to můžete vyhodit, když jsem o to zase vlastně, že? Já to nevyhodím. Ale jo, jako mažete záznam, pane soudce, vyhrožujete mi vraždu a pak to vymažete jak uliční. Bojíte se vlastních slov? Bojíte se vlastního jednání? Já oproti vám mám čisté svědomí a můžu na poligraf, když se mi zachce. Jít 5krát za den. Posloužil jste organizovanému zločinu ostravskému, nic víc. Když tady udělat znalecký postup, když dobře víte, na to jsem finanční, dělám sladníka za 12 000. Zatímco ti vaši hoši si užívají na první milion. Se vám spí, řekněte. Zvažte to, já jsem to neudělal. Já po vás nechci nic jiného, než aby jsme společnýma silama vybrali znalecký ústav. Já to klidně zaplatím, já ty peníze seženu.
Ale chci jasnou odpověď od vás, že když to tenhle znalecký Pane Pešate, já nepotřebuju znalecký ústav. Mi stačí znalec. Ne, znalec ne. To byste nepřijal. Pane Pešate, když mi znalec z oboru soudního lékařství napíše, že mohla spadnout, aniž by byl narušený kožní kryt, tak potom já přiberu v té případné obnově znalecký ústav. Můžete tuhle větu, co teďka pan jste Bude řekl, tam přepsána a já vám ji napíšu. přímo takhle, jak jste ji teďka Tak, řekl? jak jsem vám ji Že mohla teď řekl. spadnout, aniž by byl narušený ten kožní kryt. Stačí tahle jedna věta znalce. A vy otevřete můj případ. No, věta znalce ne, znalec se musí na to přijít podívat samozřejmě. Dobře. Ale znalecký posudek už nebude 10stránkový, ale bude tam jedna věta, kde on se odkazuje, že souhlasí se znaleckými posudky a on se k tomu vyjadřuje tak, že mohla spadnout, aniž by byl narušený kožní A kryt. za jakých podmínek? Jak za jakých podmínek? Tak No asi... třeba na to, že spadla na podlahu za 10 000. Za metr. Vynikající. Ano? A taky tam mohlo, jak jsem říkal, něco být, ponožka nebo něco, co nemá vliv na kmit mozku. A na to vás taky upozorňovali znalci z mojí strany. Já jsem byl na vazbě, označený vrah, oni neměli důvod se mě zastávat. Oni to dělali z profesního hlediska. Z profesního hlediska, pane soudce. Já to musím dotáhnout do konce, dřív než mě zabijou nebo zavřou, já vám to říkám na rovinu, tak jak to Dobře. je. Já mám uženou maminku a ji nebudu mít. Když si můžu přiklopit sedečko. Vy jste dvakrát jste chtěl. Dvakrát, jo. Jo, tak za půl hodinky budete na infocentru, jo? Ještě kdy? Za půl hodinky vám Za půl hodinky? na infocentru, jo? Váše. Tam Já se, na jedné straně se omlouvám za to, jak se chovám, ale vy se mi nedivte. 8 let v kriminále ze scény vraha. Nemáte vůbec ponětí, co se ve mě děje. Ne, proč se vám omlouvám? Vy se mi jednou omluvíte, věřte mi. To přijde, pane ministře. To vám přeju, abych... Jo, a ne Se mě. vám omluvím. Já to nestojím. Mamince napíšete dopis. To tam tak je na tom záznamu ještě? Děkuju. Na půl hodiny na info. tak kde je to info? Na straně. Skončeno 10:15.